Takže zdravíme vás u sobotečního videoblogu, zdravíme vás tady Disrupce a chceme vám ukázat, jak to takhle chodí každou sobotu večer, když dneska je to takové slabé, když to končí, takže pomalu končíme na chytce, ale to je vedlejší. To je samozřejmě dělal srandu. Takže u nás nikdy nesmí chybět Gambrinus, samozřejmě tady naše pivo. Jinak... Kurva piča, per spike! Samozřejmě tady už slyšíte kolem nadava, ale toho si nevšimejte. Takže jsme vám jenom chtěli říct tady tohle, že tenhle vlog chcem vlastně věnovat tomu, že ne, že byste teďka se na nás dívali jako na ožrali a tak, že vám budeme natáčet každou plastačku, jak si oženeme držky a budeme se valet po zemi, to vůbec, to jenom dneska je takovej, jak bych to řekl, prostě výjimečný vlog. Takže vás chceme jenom upozornit na to, že budeme natáčet vlastně vlogy, jak jezdíme do přírody, třeba na kole a budeme to natáčet, ale možná je to bude vystříhané, jak nevidíte nějaké trapné záběry, jak už zmínil tady kolega. Pak budeme natáčet blbosti, třeba tady kolega už sliboval na Facebooku dávno, že si z izolepo obmotá klacky a půjde s ním na vodu, samozřejmě to dopadne blbě jako u něho vždycky a budu ho vytahovat z vody, ale to tady nechci vytahovat. Pak budeme natáčet samé debiloviny, třeba například, já nevím, jak si půjdem opět debilní plátky nebo něco takového prostě a tak, takže mohlo by to být každé video, třeba co dva týdny nebo co týden, jedno z toho. Já nevím, co bych dál řekl, takže tady další slovo předám kolegovi. Takže Pučo Spárek zdraví vás, a la Blkis, a la Blizna, a la Nebs, a la Foxy, říkejte mi, jak chcete. Takže, jak jsme řekli, my tady s kamošem ze Strukcí vlastně naše kanály na YouTube budou souložit. Prostě je spojíme do hromady. Spojíme naše kanály a tam natáčet vlogy, takové sobotní videovlogy, prázdninové videovlogy a trochu se jako zapojíme do toho průběhu, aby jsme se trochu zapojili, aby Budišov nebyl, každý si říká Praha žije, tak Budišov taky žije, tak jako co, dobře. Takže jako, to je asi konečně, co bych řekl, takže zdravím všech, zdravím svoje pilotované spolužáky z hotelové školy, a držím vám palce a uděláte tu maturitu vy. Porcujení. Takže já bych neurazil, tak taky pozdravím svoje spolužáky ze školy. Hlavně tady tyhle dva idioty. Takže Davida Siváka, který samozřejmě skončí v prváku, protože neudělal závěrečné zkoušky, takže mu můžu zatleskat. A dále pozdravím Patrika Tancoše, který asi v průběhu půl roku odejde. Takže na té škole, na té naše třídě zůstanu jediný já. Takže to je asi všechno, co bychom chtěli říct. A nemyslete si o nás nic špatného,